Mě by teď jenom zajímalo, kolik se z toho natočilo. Takže... No, když tak vám to pak ukážu ještě na konci měsíce v knihovnu. Tady to bylo hodně, hodně nepoužitelný. Málem spadlo, ale naštěstí jenom málem. A co máme v druhé krabičce? V druhé krabičce je opět hrníček, tentokrát s písmenem L, jako Lenka, originální, že jo? A knížka Vzestup a pád mocností od Toma Rekmena, jestli to čtu dobře. Já se přiznám, že jsem tady po té knížce koukala už strašně dlouho, protože určitě mě zaujala anotací a jednak já mám prostě ráda, když jsou v knížkách knížky, abych tak řekla. Takže něco, doufám, že se mi bude líbit i ten čtenář roku 627. A tak jako se mi líbilo třeba non-stop knihkupectví pana Penambry. Teda já to teď nemám. Ale brzy taky přijde. No. Mně se hrozně líbí ta obálka, taková zajímavá. Co na ní, že jo, želé zvířátka. Host to už jednou u nějaké knížky, myslím, použil. Tam to taky vypadalo dobře. Takže to by asi bylo všechno, co bych vám teď chtěla říct. Takže ještě jednou. Knížka. Já si to odložím, takže asi to bude lepší. Hrnek. Hrnek. No, já doufám, že se vám tohle video bude líbit. A že se mi příští tajemství balíku povede o něco lépe. Tak. Ahoj a čtení zdar.